Tak pro koho to byl dárek, Matýsku? Pro tebe nebo pro tátu? Mámu a tátu. Jo. Ne, tátu a ne mámu. To bylo moje. Ne, já myslím ten laptop, ten počítač. Čí je to dárek? To je moje. A proč si s tím hraje táta pořád? It's mine. It is. Matýsku, kup. Hele, není tady ještě jeden dárek za mnou? Dárek. You gotta be missing. Mission completion. I got. Ano. Au. Tak táto úsměv. Ty vole, Mati. Vydalož. Tak stačí. Ne. Ty budeš tak dobře a už